Vítej. Dnes ti řeknu takový story time. Jak jsem se ze dne na den ocitl v Polsku. No dobře, ze dne na den. Prostě jsem si spontánně jednou řekl, že na chvíli zmizím ze země. A nenapadlo mě nikam jinam, než do sousedního Polska. No, to vůbec není špatné. Takže, rumtur. A máme tu aj kafíčko. A kafe jsme dostali. Aj vodu. Sisto vianka. To je dobré. Tadlo. Sap. Aj televiza. Nádherný výhled. Dobré, dobré. A máme tam hnedka kavárnu. Dobré. Funguje? Pokus tebe. Svoje poglądy i uczucia wyrażał po prostu. Aha, nice, mistrzia stawarny. Super. Litografia. Dostrzeżemy symbolikę, której... A teď se jdeme kouknout na to hlavní. To je koupelna. Dobré. Tak já myslím, že jdem vybalit věci a jdem prozkoumat okolí. Hello. How much for the Polish flag? Which one? The small. Oh, the small one. How much? That's 12. We can watch the sunrise. Tak. Lepší je, že třeba.
Yeah, of course. Beautiful. Check it out. Check it out. It's okay? Yes, of course. Thank you. Yeah. Have a nice day. Pochwali mi na nasze wtyczki. Abych řekl pravdu, jak jsem tam fotil ten pár, tak jsem se bál, že aby ten jejich mobil spadne, protože mám totálně zmrzlý ruce. No a zkrátka, Krakov je opravdu krásné místo, kde si můžete odpočinout od myšlenek. A také zde můžete vidět tyto krásné pouliční lampy. No a tohle náměstí, myslím si, že k tomu netřeba ani slov. Je to prostě nádhera. No a přece jen, co by to bylo za noc bez ochutnání nějakého toho alkoholu? Ale samozřejmě nesmíme zapomenout také na jídlo, že ano? No a přiznejme si, to bychom nebyli z České republiky, kdyby ani nepadlo to pivo. Jen bylo trošku sladší, než jsem očekával. To je sladký, ty vole. Ale no co, pivo je pivo. Když se chce dívat na polskou televizi, a je to brk signálu. Snědaně se šmakem. Krakovský tramvaj vodný. A. Kopec Kozuzky na 1,6 km. Idem, přímo do nosem. Yes, vchod. Vede. Já jsem zjistil, že ta brána, i tahle ta je zamčená, takže podle plánu jsem zjistil, že to musím celé obejít. Drogi mój przyjacielu Tomaszu, wkrótce opuszczam Amerykę, wracam do Europy.
Tak, a toto je zážitek, na který budu velmi rád vzpomínat. Sice ano, trošičku foukalo a trošičku pršelo, ale paradoxně o to víc jsem si to užil. A řeknu vám, ono sice se to z vašeho pohledu nezná, ale ten výhled byl opravdu nádherný. Sice je větr jak svině, ale to se zastaví. You wanna some help? Běloruský protest na krakovském náměstí. Kdo by to byl čekal? Ale mají plnou podporu. No a po zbytek dne už jsem nenatáčel. Chtěl jsem si ode všeho odpočinout a vypnout ode všeho. Každopádně hned ten další den už jsme se začali balit na cestu domů. Jdeme balit. Yeah, okay, thank you very much. It was awesome. Thank you very much. Have a nice day. Bye. Pitomci jsme stáli asi 10 minut na jízdenky, ale zjistili jsme, že jsme stáli na vnitrostátní jízdenky, takže nás poslali vedle a tam jsme už byli hned a máme jízdenky, no, spíš to je jak letenka. Tvo. No a tak jsme vyrazili na cestu. Upřímně hned po tom, co ten vlak odjel, už mi to chybělo. Ale ten výhled z toho vlaku, ten aspoň stál za to. Bál jsem se, že cesta bude zase nekonečná. Ale naštěstí se mnou v kupé seděla tato milá paní z Rakouska. Takže jsme se dali do řeči a ta cesta se hned zdále o něco kratší. A ještě takhle na závěr chci říci, nebojte se udělat spontánní rozhodnutí. Sice ano, zdá se, že ze dne na den někam vyrazit do zahraničí zní jako šílený nápad. Ale věřte mi, že když tuto cestu podniknete, získáte nové zkušenosti, poznáte nové místa a opravdu si to užijete. No a to by bylo z mého menšího storytimeu všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali a třeba příště u dalšího storytimeu zase. Čau!